fingers crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. Tak co, pane? Dobrý, Ašo. Dobrý. Jo. Já se chci ještě podívat na dámský. Tam si krabici. Tam nejde. No, tak to vem ze spoda. Tak, kde jsou dámský? Pořád nahrává. Aha. Tady asi půl hodiny jsme vybírali a nejdřív to bylo to, co se líbí, a potom to bylo to, co sedí. Takže nakonec velký kompromis. Tak jaký mají? Já pořád chci nějaký bílý tenisky. Jedny bílý teda ale už mám. Prej, že to bude hned špinavý, Kubo, ty jsi syn správný bydlenky. Za lítě 300, ne? Tyhle půl mají lesky. A když s tím lesklým se mi to moc nelíbí. Mně se líbí, a ty už jsem si to zkoušela, takovýhle nějaký jakože na zouváky, jenom tak jako... To máš na balet, ne? No, ale já mám takový od Adidasu, takový prostě na zouváky, jenom když někam potřebuješ na chvilku, a jsou nejlepší. Růžový s tím. Takže nic. A tady? New Balance. Tady už. Ty jsou docela těžký. Ty teda mi trošku připomínají svetr, ale jsou nádherně lehký. Ty jsou těžký. Jsou taky pěkně těžký teda. No, tak tyhle jsou lehoučky. Jsou lehonky. Tyhle jsou taky lehonky. Jo, ty jsou vzadu takhle s tím, to se mi nelíbí. A tak jako docela mají výběr v těch bílejch. Mám větší než upánské. Tak a co mají za šaty? Thank you.
No, celkem drahý. Na to, že to je delší tričko. Co, Kubo? Nejsou to Nike. Hele, a mají to je číslo. My tady jdeme jenom po tom, který mají jako naše číslo, jo? Protože se nám tím vyfiltrovalo z milionů botů na troje asi, jo? Takže zkus je teda, zkus je. Tak co, jsou to ty osudový? Ne. Nejsou, takže bereme ty původní. Jinak vás zdravíme u nového videa. My jsme teď s Kubou jeli nakupovat jarní boty, protože hrozně vyrost, všechny mu jsou malý, takže to byla teda akce. Úplně má jiný, než jsme chtěli, protože neměli velikosti. A teď bych se chtěla jít ještě podívat do Oby na nějaký kytičky, protože Oby je hnedka vedle. Takže v Oby jsem si koupila tři malé květináčky z molicí a tu si dám asi mezi ty muškáty. Takhle v truhlíku jako za oknem jsem ještě tu molici neměla. Akorát loni jsem to měla v tom vysokém truhlíku u dveří. No a udělalo se docela teplo a mám to úplný zuby, ty taky, viď, Kubo? A jedeme domů. Felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. No, to jsou nový boty, Lily. Ty voní novotou. Tak já vás zdravím zase z auta. A dneska je tu další den a já se jdu podívat do prodejny Orion domácí potřeby. Protože včera na mě vyskočila nějaká reklama, že tam mají velikánský slevy a mimo jiné taky na ošatky na chleba. Měla by tam být 50% sleva, ale asi jenom teda na jeden druh ošatky, tak se jdu na to podívat. Protože oni už měli jedny slevy na Velikonoce, ale to mi uteklo. Takže teď toho musím využít. Tak jsem zpátky v autě a docela se nám zatáhlo. Už to vypadalo tak nadějně, když jsem se měla, tak bylo sluníčko, už je zase zataženo. Takže vám ukážu v rychlosti, co jsem koupila. Takže byla jsem v Orionu, potom jsem šla do Billy, protože je hned vedle a chtěla jsem se podívat na ten Weetabix, jestli to říkám dobře, Weetabix. Já jsem měla takový ty maličký a ty byly strašně dobrý a už jsem je snědla, tak teď jsem řekla, že si koupím nový nebo zkusím ty druhý i ty větší. No a tady v té Billy měly jenom ty větší, pak jsem byla v Actionu. Já jsem vůbec nechtěla jít, protože říkám, nic nepotřebuju, ale nedalo mi to, říkám, podívám se, co mají na zahradu, takže něco jsem si koupila, tak vám to teďko rychle ukážu. Já jsem tam ani nic nenatáčela, protože jsem se tam zapovídala s paní prodavačkou. Takže mám ošatku a v té akci, což je myslím 50% sleva, mají dvě. Tuhle a pak ještě takovou o dost větší, ta je asi na bagety. Takže jsem si vzala tuhle a ta stála teda, myslím, 150 korun. Doufám, že ten rozměr mě bude stačit. 28 x 17,5. Pak tam měli ještě samozřejmě ty dražší a ty měly třeba tady takhle různý jako vzorky, jo, že se vám pak udělá na tom chlebu srdíčko a tak. Mají tam i takový ty nože nebo břitvy, aby se šel udělat
aby šel udělat vzor na tom chlebu, jo, ale to říkám, to je už jako zase další level, já budu ráda, když mi vyjde ten kvásek. No a v Actionu, co jsem koupila v Actionu, jo, tady je ten Weetbix. A to jsou teda ty velký, takže na to se těším, tam bohužel neměli. Tak a teď Action, tam jsem si koupila tady ty značkovače na květiny, nebo tady píšou zapichovací dekorace 16 kusů a ještě fixka a to stálo 19,90. Měli tam i takový ty dřevěný, jako s tou černou takovou tabulkou, kam si můžete psát křídou, to stálo asi 7 korun jeden. Já jsem si vzala tyhle plastový, pak jedny rukavice, protože mi přijde, že mám na všech nějakou díru, aspoň u jednoho prstu, tak ty stály 22,70, zrovna takový teda vzor, ale jiný tam neměli. Pak svorky na rostliny, 20 kusů, jsou tam dvě velikosti, malý a velký. A já jsem měla loni něco podobného z Lidlu, ale to bylo jenom to, jako to nebyl takový jako kolíček, ale to byla taková jako stužka na suchej zip, jo, nebo jak to popsat. Takže uvidím tohle. A to teda stálo 23,90. No a pak jsem tam čapla to jenom, že jsem si tam toho všimla. Síť proti ptákům, ochranná síť, ta stála 25 korun. Tak říkám, zkusím to, protože loni ty borůvky, nevím prostě, jestli co se s nima stalo, jestli to náhodou nesezobali ptáci, když jsme nebyli doma. Takže jsem říkala, že bych mohla letos zkusit tam dát síť, až pojedeme pryč. Nebo i normálně prostě. Ale nechtělo se mi nikde nic chánět, takže jsem to viděla. Tak uvidím, jak to bude, až to rozbalím. 4x5 metrů, 25 korun, tak zkusím to. No a pádím domů. Tak jsem přijela domů a už prší. Tak já vás zdravím v neděli 30. dubna. Je asi 6:30 a já už tady od rána od 6 hodin tady už běhám. I když bych nejradši ještě spala. Ale dneska jeden den, kdy budu dělat poprvý chleba. Včera jsem si udělala rozkvás a uplynulo teď 12 hodin a já se dopustím do přípravy chleba. Samozřejmě jsem si to všechno špatně spočítala, protože ještě se v tom tak pořádně nevyznám, takže mi to vyšlo na takovouhle brzkou ranní hodinu. Příště se poučím a budu to dělat trošku jinak. Ale ta příprava chleba je docela časově náročná a to jsem si ještě vybrala takový recept, který mi přišel ještě jako nejkratší. Takže teď začnu s přípravou chleba a budu vlastně kolem toho lítat asi 4 až 5 hodin, než vůbec se ten chleba začne péct. Takže je to docela náročný. Tak tady to mám všechno připravené. Tady jsou moje dva rozkvasy. Nevím, jestli jsem to někde zmiňovala, ale jak mě poprvé umřel ten kvásek, který nakonec možná ani neumřel. Možná bych ho ještě zkřísila, kdybych si to ale vygooglila a ne to rovnou vyhodila. Takže jsem udělala další dva pokusy a založila jsem si další dva kvásky. Jeden a jeden. Tohle už jsou teda rozkvasy, ale původně to byly kvásky a každý jsem dělala trošku jiným způsobem, že jsem jinak přidávala mouku, jinak trošku vodu, měla jsem každý jinak hustý, jeden byl řidší, jeden byl hustší a jeden jsem si dělala normálně ve sklenici s víčkem a druhý byl v takové misce skleněný s igelitem. Takže trošičku jiný postup, ale výsledek mi přišel, že byl stejný. Ale udělala jsem si dva rozkvasy, a ty jsem taky udělala trošku jinak. Do toho prvního jsem dala podle takového klasického receptu, kam se dává asi 25 gramů kvásku. Byl to teda kvásek ze 6. dne.
A do toho druhého, to byl taky kvásek ze 6. dne, tak tam jsem dala 100 gramů toho rozkvasu, protože jsem měla strach, teda 100 gramů kvásku, ne rozkvasu, že mi ten rozkvas právě tolik jako nezvětší objem a že ten chleba by byl placatej nebo že by se mi to nepovedlo. Takže tohle, tady v tom půl litru, tam mi nešla dát gumička. Takže jsem si tady udělala značku, takže ten byl z toho 25 gramů kvásku, takže ten jako vyskočil jenom malinko. Malinko. A tady teda ta gumička byla, jenom že jsem si zagumičkovala to hrdlo, ale to bude vidět, protože ještě skoro tma. Tak tady jsem měla původní gumičku. A ono to tak skoro vyšlo, že tady mi takhle vyskočil. Zkusím takhle, aby to bylo vidět. Takže ten mi jako fakt se tak jako zdvojnásobil, ten je suprovej. Takže já to zkusím z něho. Nevím, jestli to nějak vadí, že jsem tam toho kvásku dala víc. Asi by to nemělo být, ale zkusím to, jestli ten chleba bude pak jídlu. Uvidím. Takže budu to teda dělat v robotu. Mám tady mísu. Mám tady pšeničnou chlebovou mouku a ještě si připravím vodu. Takže tenhle rozkvas, ten nevím, co s ním udělám. To asi, možná si z něho odeberu a budu mít dvě skleničky, jo. Takže z toho rozkvasu se vždycky odebírá do takzvané věční skleničky, kde budu mít ten rozkvas zase na příští pečení. Akorát, že on tam zase v té ledničce tak dlouho nevydrží a musí se krmit. Takže kdo peče chleba pravidelně třeba dvakrát týdně, tak ten je bez starosti a prostě vždycky si veme ten rozkvas ze skleničky a je hotovo. Ale kdo třeba peče míň často, tak ten musí ten kvásek ve skleničce pořád krmit. Takže já si tady z toho rozkvasu, ze kterého budu dělat chleba, si odeberu takovou nějakou jednu hodně vrchovatou žíci, dám si to do toho. A přemýšlím, že si odeberu i z tohohle rozkvasu a budu mít jako dva, kdyby náhodou něco. Mám pocit, že budu mít plnou ledničku nějakých skleniček s kváskama, protože včera už jsem si tam zase uložila ten původní kvásek, kdyby se mi nepovedl ten rozkvas, aby ho ještě vzkřísila. No zatím je to teda takový, že celkem tápu. Jo, jinak hlavně, že jsem byla v Orionu si koupit tu ošatku a úplně jsem zapomněla na mřížku, kam vlastně ten chleba potom vyklopím. Já jsem si pořád říkala, že to vyklopím na mřížku, co mám v troubě, ale nedošlo mi, že vlastně na té mřížce budu mít ten pekáč, ve kterém budu pít chleba, takže bude rozpálená. Takže jsem včera začala plašit, že nemám mřížku, že kam to vyklopím. No, naštěstí byl manžel včera v práci, takže mi skáknul do Orionu, takže mám mřížku. Mají tam teda, co jsem tak jenom v rychlosti se včera koukala na internet, tak tam mají takhle obdélníkovou a pak tam mají ještě kulatou. Takže já jsem si nakonec vzala tu obdélníkovou a říkám, využiju to třeba na cukroví, na čokoládu, to bude šikovný. To se může prostě hodit i na dorty a tak. Stalo to asi 120 korun. Máme 11:30 a já tady mám konečně chlebík připravený na pečení. Zatím je tady ještě kine v ošatce. No a začínala jsem v 6:30, takže je to docela časově náročný. A pít ho budu v tomhle mým modrým kastrolu. Akorát, že už je zase skoro čas dělat oběd. A já jsem dneska chtěla dělat něco z kuřete, nějakou omáčku. A skočilo na mě video od Katky My Irish Life. Protože víte, že jsem říkala, že ji někde sleduju. Nebo už ji sleduju dlouho, ale ne každý video.
A teď tam měla zrovna recept krémové chicken tikka masala, takže jsem to udělala podle Katky, protože něco takového podobného už jsem v minulosti dělala, takže jsem měla doma to koření. Takže to tady mám připravený, ale myslela jsem si, že to budu dělat v tomhle hrnci, protože nemám žádnou takovou jako hlubší pánvičku. Takže teď nevím, jak to všechno skoordinuju, jak to bude dlouho trvat. No a je to zajímavý. Tak tohle je můj chlebík. Ještě mi tady chladne. Vypadá to normálně jako chleba, až jsem se divila. Tak ještě uvidíme, jak to bude vypadat, až to rozkrojím. No a tady ta moje slavná omáčka od Katky. Já jsem to dala nakonec teda do kastrolu. Strašně to prská, jo, kdybyste to dělali. Začala jsem na pánvičce a pak jsem to přendala do kastrolu, protože tam mám pokličku. Od pánvičky nemám pokličku. Strašně to prská. Tak už snad budeme jíst. Tak, Lílinka chce asistovat usekání trávy. Ondra jde sekat. Máme takovou super sekačku. Já nevím teď, abych to neřekla špatně. Elektrickou? Ne, elektrickou. Na baterky vlastně. No. No, můžu? Jo, jo. Tak Lili, pojď sem. Pojď tady. Tak já vám ještě chtěla říct něco k té sekačce. Je to elektrická akusekačka, máme ji asi druhým rokem, kupovaná v Mountfieldu. Má to baterku a ta se nabíjí. A takže vám odpadne šňůra a různý prodlužovačky a tak. A tu vlastně používáme tady na tu předzahrádku a pak máme ještě dole před domem takovej úzký pruh, což patří obci, ale sekáme to my. A tady na zadní zahradu máme tady traktor. Tak mimochodem, takhle vypadá ta nabíječka na baterku do sekačky. V porovnání s mojí rukou, je to maličký. No a takhle vypadá ta baterka přímo v nabíječce. No, tak jsem teď krájela chleba. Strašně to křupalo, samozřejmě jsem nezapla kameru. Takže se mi to nepodařilo ani pořádně ukrojit. No, upřímně, nevím, jestli tam ještě neměl chvíli bejt. No jdu ho ochutnat. Tak prej není syrovej prej. Tak to nakroj. Já nevím. Hele teta jo, dívejte. Takhle jo. To je pancíř. By se mohl normálně do války dát. Házet na lidi. Ale jo. Kaž. Bude. Hele děvčatové, vidíte to? Vidíte to? Jo, vidíte to. Mě nemusíte vidět. No, chleba. No. A mám to jíst? Budeš první odvážet věc. Hejte, jo. No. Takhle. Je to trošku něco jiného. No jo, no tak je to ze slabýho kvásku, no. Tak zase rok uplynul, jsou tady čarodějnice a Lila zase děsně trpí, protože cítí buřty. To je zase sranda s ní. Jak hned poznala, kde jsou?
teď tady si sedla a bude sedět. Čeká, jestli páníček něco nepřinese, viď? Jelinka čuchá buřty. Já vás zdravím pondělí, dneska je 1. máj, včera byly čarodejnice, my jsme si dělali na zahradě oheň a já jsem si opíkala ten novej chleba. A musím říct, že mě normálně opravdu chutnal, měla jsem ho i dneska k snídani. Dneska mi přišel lepší jak včera. Jako není to prostě úplně jak když koupíte chleba v obchodě, protože ten kvásek byl ještě mladý. Takže to prostě ještě nemůže ten chleba být fakt takovej, jako když už ten kvásek je starší. Mám tam určitě nějaký rezervy ještě v kynutí, v pečení, ale myslím si, že takhle na první pokus a ještě když jsem ten kvásek jako zakládala já sama, tak se to povedlo. Já se vám sem dala pár záběrů, jak jsem ten chleba dělala. A napište mi do komentářů, jestli mám udělat video, jak jsem vlastně pekla poprvé chleba, protože já jsem si to nahrála, ale nechtěla jsem to sem úplně dávat, protože to třeba někoho nezajímá, protože sama s tím ještě nemám jako moc zkušeností, tak mě to bylo takový divný, to sem jako dávat ten postup, ale kdybyste měli zájem, tak jsem si to nahrála a můžu z toho udělat video. Tak mi když tak dejte vědět. No a dneska, že je ten svátek, tak jsem si řekla, že upeču řezy. A budou to nový řezy, čokoládový řezy. A jestli někdo sledujete pořád Buchty po ránu, dávají to na ČT1, myslím v neděli ráno, uvádí to Tereza Bebarová a Josef Maršálek, což je porodce z pořadu Peče celá země. Pečou tam jak slaný, tak sladký a vždycky k tomu mají takový jako dobrý tipy, různý triky k postupům. Tak já dneska budu dělat právě jednu takovou litou buchtu na plech. Podle nich je to hrozná rychlovka, ale je tam taková poleva, jmenuje se to ganáš. Ještě jsem to nikdy nedělala. Je to vlastně čokoláda se zakysanou smetanou, tak jsem si říkala, to by mohlo jako těm mým chlapům chutnat, když musí mít na všem čokoládovou polevu, tak je to taková alternativa. Takže vám to dneska ukážu, jak to dělám. Co se mi líbilo tady na té buchtě, že to je fakt taková ta klasická litá buchta na plech. A ze základních ingrediencí, teda takhle, je tam kefír, který nemám, ale dám místo toho smetanový jogurt, myslím, že to tam i jako říkali takovou alternativu. No a postupuje se tak, že se vlastně smíchá všechno sypký, a potom se do toho vyleje všechno tekutý, takže žádný šlehání, žloutky, sníh z bílku a tak, nic, strašně lehký, všechno se to jenom smíchá, vyleje na plech. Říkají tam třeba i jako dobu pečení, takže třeba oni pečou na horkovzduch, takže já to zkusím dneska na horkovzduch na 170 stupňů, říkají i orientační dobu pečení, což se mi líbí. A hlavně tam ukazují podrobný postup na tu polevu, takže to zkusím dneska podle nich. Takže já si teď smíchám hladkou mouku, cukr krupici, potom skořici, asi jedlou sodu a sůl. A potom tam teda bude olej, kefír nebo jogurt a vajíčko. Mám tady vedle, nevím, jestli to je vidět, mám tady vedle olejem vymazaný plech a ještě si ho vysypu nějakou asi hrubou moukou a budu to dělat na klasický plech, klasická velikost, dneska žádná poloviční dávka a je to teda hluboký plech. Thank you.
Já jsem si do těsta ještě přilila trochu mlíka, protože mi přišlo, že to je moc hustý a přece jenom v původním receptu je kefír a ten je takovej víc tekutej. Tak já už mám teda buchtu upečenou, měla jsem ji tam asi 17 minut na 170 stupňů horkovzduch. A teprve, až nám ta buchta vychladne, tak si připravíme čokoládu na ganáš. Takže tady mám 125 gramů čokolády, já mám na vaření, v receptu je hořká čokoláda, 20 gramů másla. To si rozpustím nebo rozehřeju a potom smíchám se zakysanou smetanou. V receptu je 18%, mám jenom 16%, snad to nebude vadit. Tak, tak do rozpuštěné čokolády si zamícháme zakysanou smetanou. A já si ten povrch ještě posypu nastrouhanými ledovými kaštany. To teda v tom receptu nebylo, tam používali, myslím, kakaový boby, ale já použiju kaštany. No a teď je potřeba ještě řezy vychladit, buď dát do ledničky nebo někam do chladu a můžeme krájet. No a já se s vámi už pro dnešek rozloučím. Všem dětem, co se úspěšně dostali na střední školy nebo na osmiletý gymnázia, nebo se jim povedlo dobře napsat slohovky v rámci maturity, tak těm hrozně moc gratuluju. My na výsledky pořád ještě čekáme, asi až do středy. Nevím, kdy tohle video vyjde, tak vám sem dám když tak možná nějaký info, jak to dopadlo. Mějte se všichni moc fajn, přeju vám krásný květen, ať už je hezky, ať si můžeme užívat už lepší počasí třeba venku a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!